Okay, so we did lost a couple. We lost another soldier. Let's hold a vigil. Perfect. And what do I need now? We'll take you. So let's keep moving. Let's see what happens if we ram it. Losing quite a few soldiers. Another one has died. What? Okay, I'll soon. Oh no, the medics died. Oh no. Right, you can get full rations now. We have enough food, so you should be fine. No, we're not gonna buy that. Can't buy much at that station, so let's move towards the next one. Let's have a drink with everyone. Got a bunch of alcoholics. That's not the problem. Let's stop the train here. Let's assign a new squad. We don't have any pistol ammo. Right. Let's go like this. Let's see what we find. We got the new soldier. We can reroute the squad to go over there. There's another village over there that I can possibly use, but
The thing is, I'm running out of soldiers, which is a big problem. Perfect, so now we have enough soldiers. That is good. Although this is rising. We need to wait for the squad to come back before we can proceed further. Can we do what? We can use some cloth, get some fuel. Won't get enough fuel from those. Okay, yeah, we need to as a mission over here. So yeah, let's take care of this. Let's make a new squad. Take you as a medic, and take you as a medic. Bunch of grenadiers. They don't have any pistol ammo, that's a very big problem, but we'll make do with what we got. Hopefully that should be enough. Měli bychom se setkat s tím druhým vlakem Legie a koordinovat záchranou misi. Hlavu vzhůru, budeme mezi přáteli. A pokud se někdo z vás cestou ztratí, radši se ztraťte poblíž nedaleké továrny a najděte tam něco cenného. Ale držte se mimo hlavní cesty a nechoďte moc daleko. Nevíme, jak silné jsou zdejší rudé jednotky. Jdu do krytu. Zaujímám pozici. Rozumím. Vidím nepřítele. Jsem na cestě. Nepřítel. Zaujím. To nevypadá dobře. Rudí narazili do tohoto vlaku Legie, stejně jako do toho našeho. A pak postříleli každého, kdo z vraku vylezl. Určitě to musel někdo přežít. Jinak by tady rudí už nebyli a ten vlak nehlídali. Ano, přeživší samozřejmě. Nejspíš se schovali někde v bezpečí. Prohledáme město a promluvíme si s místními. Právě teraz nechcem nic jiné, len zabít pár červených. Ale v městě mají určitě plnou posádku. Mali bychom postupovat opatrně.
Rozumím. Jdu tam. Jsem na cestě. Ano. Rozumím. Když myslíte... Rozumím. Vidím nepřítele! Co se jdu do krytu? Už jdu. Jdu tam. Vidím nepřítele. Vidím nepřítele. Už jdu. Vidím nepřítele. Jsem na cestě. Vidím nepřítele. Ano, ano. Mhm. A very big squad over there. Nepřítel. Rozumím. Ano. Vaše rozkazy samozřejmě. Už jdu. Jdu do krytu. Samozřejmě. Už jdu. Nepřítel. Hledám kryt. Co je to bylo? Rozumím. Ano, pane. Vy vypadáte jako vojáci z toho rozbitého vlaku. Já nic z toho neviděl. Rozumím. Jen jsem o tom slyšel. Vidím nepřítele. Ano, pane. Zaujímám pozici. Rozumím. Nepřítel, pokažiš. Jdu do krytu. There's one over there. And I need to cross this street. Měním pozici. Hledám kryt. Jdu do krytu. Zaujímám pozici. Dle rozkazu. Dle rozkazu. Ano, pane. Už jdu. Hledám krne. Vidím nepřítele. Ano. Už jdu. Vidím nepřítele. Když myslíte? Nepřítel. Jsem na cestě. Připravenější už nebudu. Ano. Ano. Hledám kryt.
vaši, ano, pane? Zaujímá pozici. Jdu do krytu. Dle rozkazu. Už jdu. Měním pozici. Samozřejmě. Zdravím vás, přátelé. Pokud hledáte své krajany, schovávají se na radnici. Jste tak ochotný podělit se o informace a to jsme se ani neptali. Není to náhodou Léčka? Možná, ale chcete přece najít svoje lidi a odjet pryč, nebo ne? My chceme to samé. Hledám kryt. Nepřítel, hledám kryt. Vidím nepřítele. Moudrá volba. Rozkazy? Jsem na cestě. Jdu tam. Už jdu. Ano. Jdu tam. Ano. Right, how do we reach the city hall? We will need to go through there. There's one dude that is hanged. Když myslíte? Jsem na cestě. Rozumím. Už jdu. Povídejte. Měním pozici. Postarám se o to. Hledám kryt. Už jdu. Ano, pane. Co to je? Další legionář? Umučený. Tělo tady nechali na pospas havranům. Zaslouží si důstojnější místo odpočinku. Nemůžeme ho pohřbít. Ne tady, ne teď. Odřízněte ho a položte pod strom. Odpočívej v pokoji, bratře. Padl si daleko od domova, ale tvá památka ano, pojede s námi. Pozici. Rozumím. Dobře, jdu tam. To má být vtip? Right, so we need a key. Zaujímám pozici. Ano, pane. Is there any way... Rozumím. Postarám se o to. Hledám kryt. So we can approach this. Už jdu. If we are to go on the other side. So that will be through here. Už jdu. Rozumím.
Ano, vidím nepřítele. Pane. Poslouchám. Zaujímám pozici. Ano, pane. Ano. Měním pozici. Dle rozkazu. Rozumím. Nepřítel. Ano, pane. Nepřátelské vozidlo. Už tu. Počúvám. Jsem tu. Ano, pane. Presúvám se. Vidím nepřítele. Podle rozkazu. Zaujímám pozici. Ano, kryjem se. Hledám kryt. Rozumím. Ako to mám urobiť? Vaše rozkazy. Urobím to rýchlo. Skryjem se. Už jdu. Stojte, pokažiť. Počúvam. Skryjem se. Ano? Jdu tam. Zdeš nikoho? Jdu do krytu. Já prověřu. Ano, připraven. Jsem na cestě. Vidím nepřítele. Rozumím. Jdu tam. Jdu do krytu. Vidím nepřítele. Když myslíte... Do krytu. Nepřítel. Ano. Když myslíte. Rozumím. Zaujímám pozici. Vidím nepřítele. Už jdu. Rozumím. Už jdu. Na drabu teď. Čekám. Ano, pane. Nepřítel mého nepřítele je můj přítel. Jestli souhlasíte, dejte do bedny nějaký projev uznání. Dobrý nápad, vyrážím. Rozumím. Už jdu. Need to go over there. Ano, pane. Rozumím. Jdu tam. Co se děje? Když myslíte? Zaujímám pozici. Už jdu. Legionáře, vzdajte se, nemáte naději na útěk. Vylezte ven, nebe budeme střílet. Zdá se, že ostatní legionáři jsou v obležení na radnici. Tyhle kulomety jim asi pěkně zavaří. Nic, co by nevyřešilo zo pár granátů.
ale mali bysme být opatrní. Co se děje? Jsem na cestě. Ano. Už jdu. Nepřítel. Jdu tam. Když myslíte? Ano. Ano, pane. Už idem. Odistiť! Zahodiť! Připraven! Stoj! Rozumím. Jsem na cestě! Rozumím. Už jdu. Nikoho nět. Ano. I just killed his buddy, as in he didn't even notice that. Čekám. Já se o to postarám. Rozumím. Hledám kryt. Hledám kryt. Jdu do krytu. Nebude to čekat. Já se o to postarám. Další legionáři! Nechce se mi věřit vlastním očím. Mysleli jsme, že je po nás, že neuvidíme svou novou republiku. Rudí nám zničili vlak a spoustu našich zabili. Ale pár nás pořád zbývá. Přidáme se k vaší jednotce, ať už nás čeká cokoliv. Rádi vás přijmeme, bratři. A teď z tohoto prokletého města pojďme zmizet dřív, než nás rudí přemůžou. Možná bychom mohli vyzvednout zásoby, které jsme ze zničeného vlaku získali. Nechce se mi je nechávat rudým. Skryjem se. Počúvam. Zaujímam pozíciu. Presúvam sa. Rozumiem. We could go over there. Už idem. Podle rozkazu. Nepřítel. Já zhlédnu. Co je to bylo? Pokaži. Co je to bylo? Ano, pane. Čort tě pobere. No. Podle no. rozkazu. Nepřítele. Rozumím. Kryjem se. Kryjem se. Jasná věc. Hej. Strana. Podle rozkazu. Presúvám se. Zaujímám pozíciu. Nepřítel. Vidím nepřítele. And wait for those to pass. Už idem. Rozumím.
Vidím nepřítele. Pojď na rozkazu. Rozumím. Připravený. Rozumím. Presúvam sa. Postarám sa o to. Vidím nepriateľa. Ja mu ukážem. Jdu do krytu. Rozumím. Co se děje? Už jdu. Jdu tam. Hledám kryt. Jsem na cestě. Nepřítel! Už jdu. Už jdu. Vidím nepřítele. Zaujímám pozici. Ano. Nepřítel spustil poplach. Jdu tam. There we go. That was a very, very stealthy mission. All right. Colored uniforms. Okay, but I don't have enough space though, so... We'll do that.